Říkal jsem, že na nás čekal. Tak jo. Reverend Lyle je připraven provést obřad. Bereš si Uršulo Stenhopová zde mě, Lyle van de Grutta, za svého zákonitého manžela. Spamatuj se, Lyle. Lyle? Dano, zlato? Lyle! Pane bože! Největší skok v dějinách džungle. Bude velká bolest. Ale George skočí. Georgeovin moc dobře. Tak jsme to dokázali. Řekni ano už. Tak a teď jsme svoji. Musím se podívat na nevěstu.